Takže David Průša, Davide, dneska 4-1 vítězství ze Zbraslaví, ke kterému ty si přispěl jedním gólem. Co v té brance? Byla to taková dorážička do prázdné branky? Byla to výborná přihrávka od Dominika, já jsem jenom nastavil nohou a doufal jsem zase, jako vždycky. Takže nebylo to snadný, ale zaplať pánbu, že tom skončilo. My jsme ten zápas nezačali dobře, my jsme dostali brzo gól, ale docela záhy jsme se srovnali, takže ani snad nebyl prostor na to být nějak nervózní, nebo co, brzy jsme se dostali zpátky do zápasu. My jsme dostali ten blbý gol, jsme se nechytli vůbec ze začátku, jako kdyby to horko nás nějak zpomalilo, ale pak jsme dali rychlej gol, to nás podle mě se vrátilo do hry a pak už, jak to bylo 2-1, 3-1, tak už se nám hrálo líp a líp a už myslím, že jsme zase tak tolik do ničeho nepouštěli. Bylo to těžké, jak bylo horko, ale zapomeň vám, že jsme to zvládli. Radost ze záchrany, která je definitivní? No samozřejmě, že jo, tak to výborný tady, tak to by bylo už škoda, jako to byla hloupost spíš to neudržet, jako to by jsme skončili úplně snad, jo. Byla skončení s fotbalem. Ty si jako paní už nějakou sezonu něco tady pamatuješ, teďka to jaro samozřejmě bylo diametrálně odlišný od podzimu, jak jste se užili? No tak jaro bylo úplně něco jiného, přišlo víc kluků, kluci to, co přišli, jak to oživili, vidět, že se ta hra zvedla, všechno se zvedlo, i atmosféra, přístup k tomu se zvednul a myslím, že tohle jaro bylo superový, na rozdíl od podzimu a vlastně od dohrávky tý minulé sezóně, tak tohle bylo úplně jinde, jako tohle bylo výborný. Je to moment, kdy všichni se třeba těší na to, až začne nová sezóna, že mají motivaci zase prostě si tady v té partě zahrát dál? Já doufám a myslím, že máme ambice jako na to hrát určitě vysoko příští sezóně, když to tady takhle zůstane, tak myslím, že by to mohlo být výborný, jako parta je výborná už zase, takže super všechno. Davide, děkujeme za branky, děkujeme za hru a budeme se těšit. Já taky děkuju a příští sezóně teda. Tak ahoj. Tak, Martin Čihák dneska dohrával s kapitánskou páskou po vystřídání Martina Brabce, ji převzal. To je čest, Martine? Tak je to pro mě čest, myslím, že se nepletu, tak je to poprvé v mistrovském utkání, ale asi z těch kluků jsem tady nejdýl, nebo hned po Martinu Brabcovi, takže asi to padlo na mě, no. Jaký to byl pocit s kapitánskou páskou na levé ruce? On mi ji trochu utáh, takže jsem mi nedokovala ruka, ale dobrý, no, jako hrál jsem furt stejně, takže nějak jsem to, jako vlastně jsem tomu nepřikládal nějaký extra důraz. Čihy 4-1 z Braslaví, vypadá to jednoduše, ale dostali jsme gól a tak asi úplně jednoduchý to nebylo. Tam jsme měli špatný vstup do utkání, kde jsme vlastně asi já nevím, v 10. minutě nebo v 15. minutě dostali góla hlavou. Nějaký nedorozumění, tam Miky s Jirkou Švarcem se tam nějak nedohodli a byla to obrovská komplikace, ale naštěstí jsme to nějak dokázali do půle otočit na 3-1 a v té druhé půli jsme předali čtvrtý gól, takže už jsme to nějak dohrávali. No. Soupeř měl teda šance, dělali jsme tam nějaké chyby, takže jako do poslední chvíle to nebylo nějak rozhodnutý. No. Každopádně nakonec 4-1 a ten výsledek znamená, že jsme zachráněni, takže tomu určitě prostě nějaký pocit tvůj. Doufám, že jsme zachráněni, protože teď poslední, já nevím, 5 týdnů trenér Hebou se říkal furt, kluci vidíte tu tabulku a musíme teď vyhrát a bylo to furt, vlastně teď máme vlastně sérii 6 zápasů, jsme vyhráli a před každým zápasem jsme šli s tím, že musíme vyhrát, no. Tak teď konečně už jako to nějak dohrajeme v klidu. No. Takže tomu samozřejmě asi všichni asi trochu odechnou, protože každý asi musel, i když ta série byla krásná, tak každý asi pořád říkal, ještě to nestačí, takže teď přichází ta chvíle, kdy si zahrajeme poslední zápas na pohodu. No, na pohodu, no, tak jako asi by bylo pěkný vyhrát, když už máme to jaro takhle pěkně našlápnutý, ale jako už můžeme hrát jako nějak volnějce a nemusíme se takhle stresovat před tím zápasem, nemusíme, nebo jako chceme vyhrát, ale už to prostě nebudeme pod takovým tlakem. Jaká byla Čihy ta sezona, ta jarní, ještě na závěr, poslední otázka, ono to asi nebylo úplně jednoduché se dostávat z toho podzimního umístění a každý zápas vidět, že hrajeme v podstatě o strašně důležitý body. Tak možná nám to třeba paradoxně pomohlo, no, jako, že jsme věděli, že musíme, tak jsme prostě ke každému zápasu přistupovali na 100%. Nevím, no, prostě jsem rád, že to takhle vyšlo, dopadlo a příští rok už nesmíme to takhle nechat, no. Hlavně ten podzim, jako ten byl trestuhodný a tam, kdyby se uhrálo, já nevím, o 5 bodů víc, tak už jsme mohli mít jako klid. Teď nemuseli jsme to hodně honit tak a ne, že no. Martě, my ti děkujeme za hodnocení utkání a budeme se těšit v nové sezóně. Já taky děkuju a těším se.